prémiový brand a prémiový vzhled, pochopitelně se sebou nese i prémiovou cenu. Takže je, je dobrý přemýšlet nad tím, že pokud budu nabízet služby v řádek jednotek tisíc, tak se s tím brandem zase nemusím tolik zalamovat, jako pokud budu nabízet web, kdy, že pod milion ho neuděláš koncert, Ano, záž, web, že? který pod milion prostě dělat nebudeš. Ono to ale samozřejmě, ono to i tu cílovku nějakým způsobem přitahuje nebo od, od, odpuzuje, protože prostě kdybyste měli takovýhle brand a dělali jste to za, za litr, prostě za litr, za 10 tisíc třeba ten web, tak to prostě bude hrozně divný, že jo? A když to bude naopak, kdy vy budete chtít prémiový totálně jako klienty luxusní, prostě, který jako chtějí fakt utratit spoustu peněz a chtějí to mít naprosto bo boží, jako celou tu službu a ten zážitek, i z té spolupráce, což je úplně jako jiná úroveň, to, že to uděláte jako super kvalitně s výzkumama, testováním a vším, ale že ještě zážitek jako z té spolupráce s váma bude fakt jako něco, co třeba ještě jako nezažili ve službách, tak když když prostě to budete chtít dělat takovéhle služby, ale budete mít ten brand, který prostě bude působit jako levně, nebo že ho snad jako vůbec nemáte, tak, tak pravděpodobně to bude prostě působit divně, ty lidi u vás takovouhle službu nepoptají třeba, že jo tak. Asi by to mělo jako být nějak ruku v ruce, já tím nechci snižovat to, že prostě to, že někdo jako nemá nějaký prostě by, eh, takový fajnovkový eh, jako brand, nebo eh, tu osobní značku, takže nemůže prostě dělat kvalitní práci, to samozřejmě vůbec takhle není, ale když se podíváte na ty lidi, kteří tu eh, kvalitnější práci dělají nebo mají nějak jako jméno, tak tu osobní značku tam většinou jako cítíte a uvidíte. A často u freelancerů je to hodně postavený ne na tom webu, jo, nebo na tom logu právě, ale opravdu na tom, jaký ty lidi jsou a jak na vás působí, jak, jak mluvějí, jaký mají ty hodnoty a ten přístup k tomu klientovi, což je jako další věc, jak je vůbec přístup k té práci, k té spolupráci, k tomu klientovi, už vlastně od první nějaký komunikace v e-mailu, Uh, jaký jsou ty první věty nebo když, když, vám, uh, když někomu zavoláte a on vám zvedne ten telefon, tak, tak na vás může zapůsobit jako milionem způsobů, jo? Ale to že někdo zvedne telefon, dobrý den, tady Petrus, uh, jo, nebo něco takového. Ne? Uh, a nebo prostě na tebe prostě vyskočí dobrý den. Tak co to bude dneska prostě klienté, jo? nebo něco takového, tak prostě samozřejmě ten, je to úplně jiný. A to tohle je jestli ten člověk tak, takhle je nabitej uh, takovýmhle nábojem neustále, tak samozřejmě ty ho máš nějak jako zafixovaný, a buď ti to je sympatický, nebo ti to není sympatický, uh, a tak dále, jo? A mm, i vlastně tyhle ty detaily, které jako se zdají, uh, že s tím jako nemusí souviset, tak s tím jako velice silně souvisí. A ona se do toho promítá i taková ta tonalita, uh, tý, Tý komunikace, ať už je to právě nejenom takhle osobně, ale třeba i na, na, na tom webu nebo na sociálních sítích, tak jestli je taková ta klasika, že jo, co řeší firmy, jestli, jestli vykáš jako tej své cílovce, nebo jestli jim tykáš prostě, jestli je to odlehčený, nebo uh, jestli je to takový jako vy, vyfintěný zase prostě, uh, tak to všechno s tím jako souvisí, no.